Krátká informace k tomu, že jsme na konci roku se rozhodli podpořit a dofinancovat ty služby, které si v červenci, v prvním 14-denním cyklu července, nepožádali z krajských peněz o finanční podporu na své sociální služby. Já bych chtěl tady zdůraznit, že se jedná o výrazně naši iniciativu. My jsme zjistili na konci srpna, že organizace, které pracují zejména v terénu s protidrogovými, ale i s preventivními programy, si nepožádali do libereckého dotačního fondu ve výši 30 milionů korun a s hrůzou na začátku září zjistili, že tyto peníze se jim jaksi nedostávají. I zžilalo se matky. Zjišťovali jsme, proč to tak je. Ku podivu je to proto, že se v rámci protidrogové komise, kde to pravidelně probíráme, došlo ke změně tajemníka, ke změně toho, kdo se o tu protidrogovku v rámci Libereckého kraje stará. A ta předcházející paní odešla na mateřskou a těm organizacím to nezdělila, že se posouvá termín o 2 měsíce dopředu. Trošku se mi zdá, že vedeme za ručičku služby, které tyto peníze potřebují na začátek příštího roku, tak jsme udělali ten vstřícný krok. Vymetli jsme šuplíky v rámci sociálního odboru, poskládali jsme dohromady 2 miliony 152 tisíc. Tyto přebytky nám vznikly v rámci tohoto roku například zvrácených peněz třeba z terénu nebo z komunitního plánování, kde bylo plánováno více peněz, anebo z metodické podpory. A tyto částky, nebo tuto částku 2 miliony 150 tisíc jsme rozdělili 19 organizacím. Dopředu říkám, že je to vstřícný krok, který se nebude opakovat. To za prvé. Za druhé, ta částka celková odpovídá zhruba 40% toho, co si mohli požádat. Přesto jsme to udělali a doplnili jim ty finance tak, aby v příštím roce mohli na začátku kvartálu fungovat normálně. A vzhledem k tomu, že se jedná o služby, které jsou v tom terénu nesmírně potřebné, viz protidrogová aktivita, tak ještě budou doplněny tím nárůstem podpory protidrogového financování ve výši 6 milionů. To znamená, oni tu částku dostanou v zvýšené podpoře v těch službách na příští rok. Rád bych u toho připomněl, že pečlivě jsme vybírali ty služby, které v tom terénu fakt pracují. Ať už je to prevence, nebo je to přímo protidrogová činnost na ulicích, na i o některé charitativní záležitosti, jako jsou tísňové linky, případně denní stacionáře. Z toho důvodu jsme se rozhodli v rámci rady, ale i v rámci sociálního odboru, že tyto organizace mimořádně na příští rok podpoříme.